Ty. Jamší, víš, mladá. Nespí. Já jsem starší jak ty. Jindro, to je virtuální realita, ta tě pohltila, vole. Virtuální realita. Jindro, ty seš úplně jak ve virtuální realitě teďka. Tvůj svět se teďka rozpadl do úplně strašně zasekané hry, vole, která vůbec nejde rychle, vole. Je fakt točivo, ne? Tak vole, jak ty neviděl z kmeny, vole, kmeny se ti líbily, tak máš teďka šanci, vole, v nich participovat, vole, protože... Alkoholový delirium. Jindro, co nám řekneš o punku, vole? O punku. Jak to vidíš, vole? Co říkal? On neumí česky. Ne, on ne. To je punk, vole, on neumí česky, vole. To je popření vlastní kultury, vole. To je odmítnutí, vole, jazyka, vole. To je novej proud punku, vole, olomouckým, píče. To je takzvaný, vole, filologický punk, vole. Kouří, pije, vole. Nezdravě určitě jí taky. To je pravý punkáč, vole. Ty furt mluvíš. Tak vole, jinak by to nemělo žádný audio, vole, protože on nic neříká, vole. Řekni něco. To bylo opravdu hlubokomyslné. Ser na to, vole, nechci. Jdeme. Jdeme.